A právě cházíme do tunelu Majské pyramidy. Kde to nabydleli ty bohatší. Snad tady bude do světla. A daleko hodně není. A tady se nesmí, tak to rychle překročíme. Máme pěkný prckové. Mají to tady pěkně nízký. A tady ne. Tady. To tunel má asi 700 metrů. Bohužel jenom jediný otevřený. Taky za 15 doláčů. A už jsme venku. A pyramidy. Tady by byl mejdan.